Já jsem o Františku Vladimíru Lorencovi už měl dost přednášek, nejen v České republice, ale i v zahraničí. A vždycky to mám tak na 90 minut. A teď mám teda o tomto velikánovi říct nějaké pár slov v nějakých, já nevím, 15 minutách. A moc jsem přemýšlel o tom, co. Udělal jsem si pár poznámek, abych nezapomněl v té zkratce na ty nejdůležitější věci. Ale nejprve snad začnu tím, proč je u nás zapomenutý a proč není zapomenutý v Brazílii. Samozřejmě tím nechci říct, že všichni v Brazílii ho znají, že? Ale znají ho tam alespoň ti, kteří se zajímají tou problematikou, kterou otce zapsal. Je to tím, že on emigroval z České republiky, ale z Rakouska, Uherska, když mu bylo 20 let a víc už se tady nikdy neobjevil. A přitom se dožil dost vysokého věku a co je důležitější, že stačil za ten svůj život v Brazílii to hodně vykonat. Brazilci si toho cení. Proto vám přečtu, abych na něco nezapomněl, jak je třeba ctěn v Brazílii. Je po něm pojmenováno renomované nakladatelství Lorenz v Rio de Janeiro. Toto nakladatelství, kromě vydávání knih, vydává každoročně tlustý almanach Lorenz, který se jmenuje takto Lorenz, almanach Lorenz. A to je právě ten almanach, o kterém mluvila tady Lenka před chvílí. Dále je po něm pojmenován Lorencův lingvistický institut Porto Alegre, knihovna Františka Vladimíra Lorence v Dom Feliciano, pomník v Dom Feliciano, to je pomník na jeho počest a kde jsou také dokonce jeho přeneseny jeho ostatky. Několik brazilských měst má ulici Františka Vladimíra Lorence, dokonce i zednářská lože v Porto Alegre také nese jeho jméno a nemůžu vynechat ani spiritisty, pro které je do dneška ještě médium uznávané. Ale samozřejmě každý člověk, i takový génius, který za chvíli se dostanu k tomu, co všechno po něm zůstalo a co zanechal, se narodí a je malý kluk. Tak tento malý kluk, tento František, se narodil jako krásný vánoční dárek svojí mamince 24. prosince 1872 ve Zbyslavi, kde to za chvíli uvidíme. Měl jednu sestru Anešku a tři nebo čtyři bratry. Když se podíváte do zdrojů o něm, tak někde se píše tři, někde čtyři a obojí je pravda. Je to z toho důvodu, že nejstarší bratr zemřel hned po porodu, takže většinou se neudává. A proto se udává, že to byla jedna sestra a tři bratři. Otec byl mlynářský dělník, skutečně ne mlynář, ale mlynářský dělník, proto ta rodina byla velice chudobná, často tam vládnul hlad a otec to chtěl vyřešit tím, že ze Zbyslavy odešel do Trojovic, ale tam se mu také nedařilo a proto se velice brzo zase vrátil zpátky do Zbyslavy. V Trojovicích také František začal chodit do školy, byla to jednotřídka, pokračoval ve čtyřtřídní škole ve Zbyslavi. Dále pokračoval na gymnáziu v Čáslavi a potom v Kolíně. Gymnázium v Kolíně nedokončil, nikoli z toho důvodu, že by byl špatný žák, naopak byl vždy premiant, ale z důvodů zdravotních. Když potom, vlastně hned se už zmíním o těch jazycích, kde už v této době on byl velice nadaný na jazyky, a už v době do toho svého gymnazijního věku se naučil přes 10 jazyků a mimo jiné už se začal věnovat i jazyku mezinárodním, což je velice podivné, protože on vlastně žádný pomocný jazyk nepotřeboval.
že on mohl s každým, s kým se setkal tady a v okolí, mluvit jeho řečí. Přesto on pochopil, že ne všichni jsou tak nadaní a ne všichni se tomu mohou naučit. A tak měl velikou touhu, aby prostě existoval nějaký jazyk, který je snáze naučitelný a který by byl dorozumívacím prostředkem pro všechny. Začal se učit volapük, který v té době vládnul, začal v něm i tvořit, psát básně, překládat, byl ve spojení s farářem Schleierem z Kostnice, který tento jazyk vymyslil. Ten si ho velice vážil, napsal mu, že ho považuje za volapükského básníka, jenže potom se seznámil s Esperantem a tomu naprosto propadl, protože pochopil, že zatímco volapük je dorozumívací prostředek, kterým se dá psát, ale nedá se jim v podstatě mluvit, tak Esperantem, že se dá velice dobře i mluvit. Nejen, že byl první esperantista tady u nás, ale on dokonce se postaral, aby se u nás šířilo tím, že vlastním nákladem vydal učebnici Esperanta. Byla to tedy první učebnice u nás a stojí za to říct, že vyšla už 3 roky po vyjití vůbec první učebnice Esperanta v roce 1887 ve Varšavě panem Zamenhofem, také vlastním. To byly jazyky. Ovšem důležitá věc je, která se mu přihodila právě proto asi, že byl nemocný a musel přerušit svá studia, pobýval více doma, tak si více všímal, co čte jeho tatínek. No a zjistil, že to jsou všechno sociálně demokratické tiskoviny a on stal se z něj, přestože byl vychován jako katolík, tak se z něj stal přesvědčený sociální demokrat. Začal přispívat do toho tisku, začal publikovat, patřil dokonce k tomu radikálnějšímu křídlu sociální demokracie a místo, aby se vrátil do školy, když se uzdravil, tak odešel do Prahy a plně se věnoval politické činnosti. Samozřejmě, že to nemohlo, jo, důležité je, že byl spoluzakladatelem a potom šéfredaktorem časopisu Omladina. Jistě si pamatujete ze školy, co to bylo Omladina, že měli jako svůj takový cíl odtržení od Rakouska, Uherska, a toto samozřejmě nemohlo tajným rakouským úřadům a tím ujít. To znamená, že on byl také pronásledován, byl vězněn, čekal ho další soud a tak se rozhodl opustit svoji vlast provždy a měl velké štěstí. To štěstí spočívalo v tom, že zrovna v tu dobu, kdy jemu hrozilo ty další soudy a hrozilo mu další vězení, tak rodina Maršálkova, která měla stejně starého syna jako on, se rozhodla emigrovat do Brazílie. A jejich syn odmítl jet s nima, protože tady byl zaláskován a samozřejmě pro něj bylo daleko důležitější, aby zůstal se svojí láskou, než aby šel do neznáma. Tak oni nabídli Františkovi, ale teď už Františkovi Vladimírovi Lorencovi, to hned vysvětlím proč, a když si přidal to druhé jméno, že může jet s nima a tím se dostal vlastně do Brazílie, kde už zůstal. Teď ještě řeknu v tom prvním bloku to, že toho Vladimíra si tam přidal proto, aby nedostal do maléru svého otce, protože měli stejné jméno a aby se teda odlišil a aby tajná policie nepronásledovala také tatínka, tak proto si změnil jméno tak, že si tam dodal Vladimír a to už mu zůstalo až vlastně do smrti. Teď bych poprosil o první citace, ať k nám promluví také sám pan Lorenc. V pondělí dne 9. října předpoledne jsme vystoupili na zem. První pohled na město v nás vzbudil neblahé tušení.
Po ulici se lůza jen hemžila. Otrhaní černoši a mulati na nás posměšně křičeli. Přistěhovalci, Němci. Dověděli jsme se, že je v Brazílii revoluce a že nebudeme moci jeti do státu Rio Grande do Sul, nýbrž, že musíme zůstati ve státě Rio de Janeiro. Zavedli nás do přistěhovalecké úřadovny a pak na železnici. V 6 hodin jsme sedli do vlaku, který nás přivezl o půlnoci do přistěhovaleckého domu v Pinheiro. Tam jsme měli čekat, až poměry dovolí dopravit nás dále, neboť vláda neměla pro nás lodi, jež to všechny byly v rukou revolucionářů. V Riu jsme viděli bombardovati a ze všech stran přicházely zprávy, že revolucionáři uvnitř země postupují vítězně. Strava, kterou nám dávali v Pinheiro, se nám mnoho nelíbila. Ráno trochu černé kávy nebo čaje, v 10 hodin polévku s fazolí a sušené maso, po 4. odpoledne znova fazolovou polévku se sušeným masem. Mimo to 3 housky z kukuřičné mouky na den, a to den co den, ani o Vánocích nebylo změny. Vidouce po několika dnech svého pobytu v Pinheiro, že všechny naše naděje založit v Brazílii osadu socialistickou jsou zmařeny, ohlíželi jsme se po práci. Do přistěhovaleckého domu, kde bylo již asi 100 rodin, přicházeli každodenně agenti, kteří buď pro sebe nebo pro jiné hledali pracovníky. Nemají ani vintenu, dal jsem se s několika jinými strhnutí nadějí, že si něco vydělám. Dali jsme se přemluvit jedním Taliánem a přijali jsme práci v dolech, kde se dobývalo zlato, ve státě Minas Gerais, poblíž tehdejšího hlavního města Ouro Preto, to je černé zlato. Ale práce v těch dolech byla velmi těžká, obzvláště pro mě, a nedostatečně placená, takže výdělek ani nestačil na živobytí, které bylo drahé. Peněz nikdo nedostával, jenom knížku, kde se denně zapisovalo, kolik vydělal a kolik vybral z obchodního domu, jenž náležel také anglické společnosti. Když jsme žádali o zvýšení platu, odpověděli: my vás nepotřebujeme. Chcete-li, můžete si jít. Když dnes odejdete, za několik dní přijdou jiní a budou rádi, když vydělají to, co vám se zdá, že je málo. Já budu pokračovat trošičku dál, jak se vyvíjel tedy život Lorence v Brazílii. Musím udělat zkratku, přestože údobí, než se dostal do toho Rio Grande do Sul, zažil mnoho dobrodružství. Jak jsme slyšeli, byla tam občanská válka a jeho největší starostí bylo, když utekl 3leté vojně tady odtud, aby ho nenaverbovali do vojny tam, protože brali všechny mladé muže. A v druhé ukázce uvidíte trošičku, řekněme, i humornou příhodu, která mu zabránila v tom, nebo která ho ochránila od toho, aby nemusel nastoupit jako voják. Když jsem se ze Santo Antonio vracel domů, potkal jsem se se zdejšími vojáky, kteří pronásledovali revolucionáře. Chtěli mě vzít sebou. Já jsem jim odpověděl, že nejsem Brazilianem, a poněvadž nevěděli, co to jest Čech ani Rakušan, řekl jsem, že jsem ze země sousedící s Německem. Přitom jsem mluvil schválně lámanou portugalštinou. Vůdce těch vojáků však našel jiný způsob, aby se dozvěděl, jsem-li nebo nejsem-li Brazilianem. Cizinců do vojska bráti proti jejich vůli nesměli. Vybídl mě, abych ukázal, mám-li podvlékačky, a když viděl, že nemám, propustil mě škat. Je to Němec nebo jiný Evropan, vždyť nemá podvlékačky. Já je v létě nenosil, poněvadž byly přitom horku nepříjemné. Rozený Brazilian však by se styděl, kdyby podvlékaček neměl na sobě. Tak jsem šťastně unikl znova nebezpečenství vojákování. Vrátil se na kolonii Santo Feliciano, pustil jsem se znova do práce na poli a také jsem ve volných chvílích vyučoval několik brazilských dětí. Ovšem mnoho jsem tím nevydělal. Za to, že jsem je učil čistí a psáti, pomáhali mi jejich rodiče nebo bratři káceti les, což pro ně bylo snadnější, než napsati dopis. Takže už jsme na jihu. Už jsme nikoli v domu Feliciano, ale v São Feliciano, jak se jmenovala ta malá osada. Nyní je z toho skutečně veliké město.
Jen pro srovnání, když se, no, to už bych šel moc. Radši se budeme věnovat vlastně Lorencovi. Času je málo. Už jsem se zmínil o tom, že byl génius, pokud jde o jazyky. Uvádí se, že uměl velice dobře minimálně 80 jazyků, protože to jsou jazyky, z nichž on překládal. A nemohl by překládat z jazyku, který nezná. Ale většinou se mluví o 104 jazycích jako jazyky, kterými byl schopen komunikovat. Já bych chtěl jenom přenechat veškeré věci takové, no nemůžu vynechat aspoň jednu věc, teď jsme slyšeli, že se dal zase do zemědělčení. To znamená, on to nebyl spisovatel, který by seděl u stolu a psal a měl na to 12 hodin denně. On tam musel v první řadě uživit rodinu, rodinu početnou, protože měl 13 dětí, k tomu ještě přibral další děti tam, sirotky, a ještě se staral o další děti. Takže když se potom podíváte do různých zdrojů, tak se píše, že u nich v domě bylo 18, 20, 16, a samozřejmě to se liší podle toho, z jaké doby ten zdroj je. Kromě zemědělství se samozřejmě také věnoval výuce, což už jsme také slyšeli, a to hlavně z toho důvodu, protože on sice byl génius jazykový, ale nebyl zručný. A z toho důvodu zase ti ostatní, co tam byli, a byli to povětšinou Poláci, tak byli řemeslníci nebo zemědělci, a pro ně bylo daleko jednodušší mu pomoct na poli, než napsat dopis. Takže on jim pomáhal, on dělal písaře, on učil jejich děti a oni mu za to pomáhali na poli. Zajímavé je, že se nezajímal jenom o jazyky mezinárodní a jazyky živé, ale zajímal se také o jazyky mrtvé. A co je ještě zajímavější, že ho naprosto upoutaly jazyky indiánů. On dokonce napsal i gramatiku několika indiánských jazyků a dokonce i promlouval tam s indiánem, který tam přišel a byl překvapen, že někdo vůbec může mluvit ještě jeho řečí a tak dále. Ale o tom, jak to bylo s ním a s jazyky, nám řekne úryvek třetí. Psal se rok 1928 a guvernérem brazilského státu Rio Grande do Sul byl doktor Getulio Vargas. Jednoho dne z rána se mi dostalo milého pozvání, abych se dostavil ve 14 hodin do veřejné knihovny, protože se tam konalo výběrové řízení na všechna učitelská místa do státních základních škol. Kromě toho, toto pozvání zdůrazňovalo, že byl mezi těmi, kdo měli být přezkoušeni, muž, který byl skutečným fenoménem, a vyjadřovalo upřímné přání, abych ho poznal. Vzadu v obrovském sále zasedala zkušební komise, které předsedal proslulý bratr dr. Mauricio Cardoso, blahé paměti. Ostatní členové komise patřili k těm nejvýznačnějším osobám, které v té době v Porto Alegre byly. Já mezi tím řeknu jenom, že toto nepíše Lorenz, jestli jste to postřehli. To je jeho přítel, který byl přítomen tomu přezkoušení. Jakmile začalo zkoušení, velký matematik dr. Francisco Rodolfo Sim pozoroval, že stojí před velkým znalcem dané problematiky a toho přimělo se dlouze rozhovořit o tématu, kterému bylo blízké. S hlubokým obdivem konstatoval, že se zkoušený vyjádřil s nespornou převahou o nejsložitějších aspektech matematiky, což vrcholilo tím, že se ponořil do vlastního původu algoritmu, tématu tak blízkému samotnému zkoušejícímu. S velkým a odůvodněným očekáváním následovala zkouška z portugalštiny. Když odpověděl na všechny dotazy a vyřešil všechny předložené problémy, započal dialog, který se nesmazatelně vryl do paměti všech přítomných. Pokusím se ho vykreslit co nejvěrněji. Doktor Cardoso, podle toho, co vidím, se věnujete studiu etymologie slov. Lorenz, ano, věnuji. Cardoso, kromě latiny, řečtiny a arabštiny, což jsou kořeny našeho jazyka, ceníte si nebo studujete také další živé jazyky? Lorenz, ano, ale především jazyky nazývané mrtvé. Cardoso,
říkáte mrtvé. Proč nedáváte přednost živým? Lorenz. Protože pokud není chyba na mé straně, živé jazyky jsou pouze dědicové těch mrtvých. Cardoso. I když nedokonale, věnuji se také studiu některých jazyků, avšak živých. Potěší nás, pohovoříme-li si krátce ve francouzštině, která je považována za univerzální jazyk. Lorenz mu odpověděl francouzsky a doktor Mauricio vyjádřil svou spokojenost. Cardoso. Ale co byste řekl, kdybychom se pokusili vést dialog v jiných jazycích, které v současné době používají lidé na této planetě? Lorenz. Jsem vám zcela k dispozici. V této chvíli se před zúčastněnými projevil skromně oblečený velikán, který vzbuzoval úsměvy, jež předtím tak rozlobili bratra Balise, dobré paměti. Jak bylo notoricky známo v brazilských vyšších intelektuálních krozích, doktor Cardoso hovořil bezchybně 12 živými jazyky. Využil toho a hovořil s bratrem Lorencem těmi všemi a v každém z těchto jazyků s velkou diplomacií a pokorou naslouchal Lorencovým poznámkám přibližně, jako je tato. Vaše výslovnost tohoto slova poukazuje na to, že váš učitel byl původem nebo potomkem někoho z toho či onoho města v Německu, Rakousku, Anglii, Perzii a tak dále. To je přirozené, protože lidé po mnohá staletí válčili a u určitých slov tak došlo k zásadním změnám, především v jejich přízvuku. A pokračoval. V hlavních městech, kde se pěstují gramatická pravidla, je výslovnost taková. A vyslovoval slova a odůvodňoval je. Doktor Cardoso se před touto skutečnou studnicí vědomostí nadšeně odvážil. Mluvíte ještě nějakými jinými jazyky? Ano, nějakými ano. Kolika ještě? Dobrá, odpovídá Loret. V současné době rozumím a píšu 52. Mezitím však musím se přiznat, že se snažím zlepšit ve výslovnosti těch, kterými mluvili Májové, Aztékové a další indiánské kmeny. Ale tedy mluvíte japonsky? Ano, odpovědělo Lorenz. Mám jednoho přítele na hygienické stanici, doktora Nemota, rodilého Japonce, který si s vámi jistě rád popovídá. Souhlasíte s tím, abych ho požádal, aby jsem za námi kvůli tomu přišel? S velkou ctí. Poté doktor Cardoso zařídil příchod onoho muže a dokud nepřišel, přikročil k ostatním zkouškám, v nich všech se zkoušený prokázal jako velký mistr. Potom všem byly již téměř 4 hodiny odpoledne, když se dostavil doktor Nemoto. I hned poté, co se představili, zahájili dialog v japonštině a po pár okamžicích s upřímným obdivem vysvětluje doktor Nemoto přítomný, že jeho věhlasný protějšek je skutečným lingvistickým fenoménem, protože zjistil, že on, Nemoto, nehovořil japonštinou užívanou v Tokiu, ale v Yokohamě, což byla pravda. Nyní se stalo něco, co mimořádně dojalo všechny přítomné diváky. Doktor Mauricio udeřil na gong a řekl: Dámy a pánové, povstaňte, prosím. Všichni stáli a on opustil své předsednické místo ve zkušební komisi. Vydal se směrem k našemu bratru Lorencovi a řekl mu: Mistře, zaujměte místo, které jsem neoprávněně zabíral já. Náleží vám. Dlouhý výbuch potlesku korunoval slova doktora Cardosa. Stísněně a velmi rozpačitě svěsil Lorenz hlavu a podařilo se mu pouze zamumlat. Ach, prosmilování, pane doktore, jestli je moje zkouška u konce, dovolte mi, abych se vrátil domů do São Feliciano. Ale vy nežijete v Porto Alegre? Ne. Již mnoho let žiji v São Feliciano, okres Encruzilhada. Říká se, že se brzy změní jejich jména na Dom Feliciano a Encruzilhada do Sul. Na to doktor Mauricio vyjádřil slovy plnými vzrušení a entuziasmu. K němu svůj... obdiv a vyhověl jeho žádosti. Rád bych se zmínil ještě o dvou aspektech Františka Vladimíra Lorence. Jedna z nich je samozřejmě ta, kterou nemohu přejít, a to je jeho dílo. Bylo těžké vybrat z jeho díla tak, aby to ukázalo na tu všestrannost, ale snad se mi to aspoň trochu podařilo. Celkem je známo přes 80 publikací, které publikoval František Vladimír Lorenz. Tuším, že momentálně je to 84,
ale předpoklad je, že stále jsou některé rukopisy, které se dosud nenašly. Velice zajímavé je, že třeba, už jsem se zmínil o tom, že v jeho okolí žili převážně Poláci, to znamená, první, co udělal, když viděl, že ti Poláci neumí portugalsky a nemají se z čeho naučit, tak v polštině napsal učebnici portugalštiny a současně pro ně napsal také slovník polsko-portugalský a portugalsko-polský. Pokud jde o portugalštině, jeho díla v portugalštině, tak musím zmínit alespoň úvod do lingvistiky, Esperanto bez učitele, které mimochodem se vydává ještě do současnosti, Paprsky duchovního světla, Gramatika a učebnice Ida, slovník majsko-portugalský a tak dále. Aspoň maličko se musím zastavit u té gramatiky a učebnice Ida. Ido to byl v té době nový mezinárodní jazyk, který tedy byl víceméně reformované Esperanto. Jakmile zjistil, že existuje nový mezinárodní jazyk, hned se mu naučil, natknul se pro něj, napsal učebnici, ovšem potom pochopil, že tedy to Esperanto přeci jenom má mnoho předností a vrátil se k Esperantu a tomu už zůstal věrný až do konce života. Německy napsal slovník německo-čínský a čínsko-německý a slovník německo-japonský a japonsko-německý. Dále v Esperantu například klasifikaci brazilských indiánů nebo úplnou mluvnici tupejštiny, kterou zase nedávno vydali v Brazílii. On nezapomínal ani na svoji vlast, takže portugalsky hodně psal také o české kultuře. Uvedu jako příklad Plameny nenávisti a světlo čisté lásky o Janu Husovi, Apoštol pokroku o Janu Amosu Komenském, nebo malou českou antologii, která byla vlastně průřezem české literatury. Ale už jsem se zmínil, že on se věnoval hodně překladů. Tak když vemu jako první, tak musím říct zase, co vzal z české literatury, tak to bylo Labirint světa a Ráj srdce od Komenského, ale on ho neměl k dispozici v češtině. Tak ho přeložil z rumunštiny, protože měl v ruce rumunský. Dále to byla Bhagavad Gita ze sanskrtu. Tam je zajímavé, že dosud je to zřejmě nejlepší portugalské vydání, protože už vyšlo 6 vydání a poslední, pokud vím, už bylo v tomto století. A tu Bhagavad Gita tedy přeložil nejen do portugalštiny, ale i do Esperanta. Dál, jak už jsem se zmínil, že určitě znal 80 jazyků, které z nich překládal, tak to byly básně, které přeložil z 80 a přesně polovinu, 40 jazyků. Ty básně z různých 40 jazyků vydal v jedné publikaci, která se jmenovala Divers Colora Buque d'Eto, Různobarevná kytice. Z portugalštiny do Esperanta zase přeložil brazilskou antologii poezie. Takže, jak víme, nebudu dál pokračovat, protože ani neznám všech těch 84 děl, ale myslím, že toto, když si uvědomíme, že žil na venkově a bohužel neměl k dispozici internet a musel se tvrdě fyzickou prací postarat o rodinu, a ještě jsem zapomněl říct, že byl uznávaný léčitel, který homeopat, který je zajímavé, že když řádila španělská chřipka, na kterou umírali lidi v Brazílii, tak v jeho okolí nezemřel ani jeden člověk a říká se, samozřejmě nemohu to potvrdit, ale skutečně jsem našel to, že vyvinul nějakou vakcínu, která byla účinná i proti této. Takže mi zbývá ještě jedna věc, kterou bych rád... Takže ještě se musím zmínit o jeho spiritualitě. Protože
On měl také takový vývoj, pokud jde o spiritualitu, a dělal takové kotrmelce, že si to sotva dovedeme představit. Už jsem se zmínil, že byl vychován jako katolík, ovšem on velmi diskutoval se svými učiteli náboženství a toho katechetům lezlo na nervy. Dokonce kvůli tomu ztratil i svou obživu jako student, když doučoval, a bylo na něj doneseno, že mluví proti dogmatům, které jim vykládá jejich katecheta a tak dál. Stal se z něj přesvědčený materialisticky protináboženský proletář. Patřil k tomu vůbec nejtvrdšímu jádru sociální demokracie. Zřejmě, kdyby zůstal u nás dál a dělila se, tak by zřejmě se z něj stal komunista. A skutečně ve svých článcích vystupoval velmi protináboženský. Ale toho také neuspokojilo, protože ten materialismus mu zase dával daleko víc otázek než odpovědí. A protože uměl hodně jazyků, tak začal studovat jiné pohledy na život a hledal smysl života. Studoval východoasijská náboženství, studoval judaismus, včetně židovské mystiky, kabaly tedy. Pokud jde o křesťanství, to studoval v originálních jazycích, tedy hebrejsky, aramejsky i řecky. Aramejsky se naučil proto, protože on chtěl prostě poznat jazyk Ježíše, ten jazyk, kterým Ježíš kázal. A přitom ho velice zaujalo kázání nahoře, to, což je tedy vlastně takové to gro, z kterého pramení ta jeho filantropie zřejmě. A to byla věc, která ho neopustila po celý život, i když potom už byl zase, i když byl ze začátku velmi chudý a potom zase velmi chudý, tak vždycky se více staral o jiné lidi než o sebe. No a kromě toho, on byl také, věnoval se hodně spiritismu, ale byl spiritista a psal spiritistické knihy, ale aniž přestal být křesťanem. On tam byl členem, a to je také velice zajímavé, evangelické církve, přitom žil v prostředí, kde byli většinou katolíci, protože tam byli Poláci katolíci, ale on byl členem evangelické církve. Z těch jeho spiritistických děl bych rád uvedl aspoň názvy Posmrtný život a Čtení o karmě. Dodnes pro spiritisty, zejména brazilské, ale nejen brazilské, žije a je médium, je mezi nimi. Samozřejmě o tom si můžeme myslet, co chceme. Nechtěl bych vypadat, že já jsem spiritista, nejsem spiritista. Ale právě ten jeho život, kdy bez knihoven odříznut od světa a těžce pracující, dokázal nabít takových úžasných vědomostí a dokázal napsat tolik děl a v tolika oborech, tak to dává argumenty mnohým, a nejen spiritistům, za důkaz existence nepoznaných a nepoznatelných sil v pozadí. To by ode mě bylo všechno, ještě bude čtvrtý úryvek. Luciana Terezina Novinsky, bývalá ředitelka kulturního domu imigrantů v Dom Feliciano, píše ve svém článku Francisco Valdomiro Lorenz, Homem Sabio, o Lorenzovi takto. Francisco Valdomiro Lorenz byl, jak je známo, intelektuál, učitel, filozof, homeopat, spisovatel, překladatel, astronom, astrolog, polyglot, ovládal více než 100 cizích jazyků, esperantista, filantrop, mistr zednářské lože, vrchní představitel ezoterického kroužku Pensamento v Rio Grande do Sul, doktor kabaly kabalistického řádu Rosekruciánů a věhlasné médium. Celý svůj život obětoval dobročinnosti a pomoci svým bližním. Byl pro své okolí velkým přínosem a jako lékař homeopat bylinami uzdravil mnoho lidí. Ti, co si na něj pamatují, vyprávějí,
že byly noci, kdy Lorenz vůbec nespal, protože přes den pracoval na poli, odpoledne vyučoval a celé noci provděl, zatímco pečoval o nějakého nemocného. Když se v roce 1918 v Brazílii rozmohla takzvaná španělská chřipka, již padlo za oběť také mnoho Brazilců, Dom Feliciano a jeho okolí nebyly oběti na životech, protože Lorenz vyvinul nějakou vakcínu, aby zabránil nástupu epidemie. Francisco Valdomiro Lorenz byl pro Dom Feliciano skutečně velmi významným mužem, který nešetřil silami, aby pomáhal lidem. Přišel do kolonie společně s přistěhovalci, většinou Poláky. Když viděl jazykové problémy, se kterými se potýkali, vypracoval učebnici a slovník portugalštiny, aby se s nás v této zemi s pro ně cizím jazykem lépe dorozuměli. A jen připomínám, že byl Čech a ne Polák. Kromě publikování stovek novinových článků a příspěvků v časopisech v Brazílii i v zahraničí, psal také knihy s vážnými tématy, jako jsou život, láska, Bůh, víra, duchovno, radost, city, myšlení, tajemnost, astrologie, léčitelství, bylinářství, pravda, spravedlnost, spiritistická komunikace a další. Zanechal po sobě nesmírný kulturní a humanistický odkaz. Byl opravdovým a následování hodným příkladem. Santa Lorenzová, Lorenzova vnučka. Na to, aby napsal tolik knih, kolik on napsal, a aby znal tolik jazyků, musel mít nějakou duchovní pomoc. To nemohlo být samo sebou. Děkujeme za pozornost.